první den, dokonce celý ten boj o to třetí místo. Jsou to pořád jenom 3 body, když Liberec je rozjetý, asi má největší formu momentálně. Souhlasím s tím, že Liberec momentálně hraje velmi dobře, že tím, že porazil Spartu, tak ukázal, že má velkou kvalitu. Je tam samozřejmě pořád ještě teoretická možnost postoupit ze 4. místa v lize, ale naším úkolem je právě skoncentrovat se ten náš výkon a vrátit ten náš výkon, aby byl kvalitní, tak jak jsme hrávali na podzim. Ještě ten Pivany si posteskl, že mu nepřišla žádná posila v zimě. Je tohle určitý alibi nebo určitý argument, proč ten tým šel dolů, že mu chybí ten lídr na hřišti? My jsme to řešili vlastně celou dobu od mého příchodu. Seděli jsme s trenérem několikrát, vytipovali jsme, bavili jsme se o hráčích, o stávajícím kádru, který hráče v kádru trenér chce a který nechce. Nakonec toho kádru tady vyznělo tahle varianta. Samozřejmě jsme bavili jsme se o tom a řešili jsme to i před sezónou, že ta ekonomická situace je taková, že prostě jsme si nemohli dovolit koupit nějakého hotového hráče. Bavili jsme se o tom i, že nechceme uspěchat během lednového období žádné zbrklé rozhodnutí, které by nás stálo ať už sportovní nekvalitu nebo i ekonomické prostředky, že si dáme ten čas, že si dáme ten prostor. A já jsem měl za to, že jsme prostě všichni to budeme respektovat a že budeme pracovat na tom stávajícím týmu, který máme, který si myslím, že tu kvalitu má, a že budeme pracovat na tom, abychom tým posilili a aby jsme to udělali s rozvahou, aby jsme jim tým doplnili správně, ale pořád se budeme řešit a bude zabývat ekonomickou situaci klubu. Takže my nechceme se dostat do problému, aby jsme bojovali o nějakých licencích nebo dluhy. A to je pro nás pořád samozřejmě priorita. Co říct Martinu Kotulkovi, jaký je ten hezký potenciál, jsi to dobře poznal, že i tady za trenera už pomalu vedl tréninky, tak má v sobě značný potenciál ten hezký. Tak určitě to prokazoval, když trénoval vlastně i B mužstvo na jaře. Má obrovskou výhodu, že má jeden z největších vůbec hráčů, největší počet startů v lize, takže umí vlastně hráčům předat to přímo na hřišti, ten pokyn. Takže uvidíme, jak se Martin toho chopí. Zatím říkám, je to prozatím jenom impuls a to, jakým způsobem ta situace na trenerských pozicích se bude vyvíjet v létě. Během toho měsíce a v létě se rozhodneme. No samozřejmě, když chvilku po zápase sedím v kabině a za chvilku se odvolá trenér, přijde trenér a řekl, že je odvolaný a za chvilku mě volají a prostě bylo to docela moc rychlý na mě, si myslím. Jaký konkrétní úkol jsi dostal do toho konce sezóny, prostě ještě uhrát to třetí místo? No, konkrétně, hlavně, aby se zlepšila ta hra vlastně, ale pořád je tam ta šance. Máme 41, máme 3 body na třetího, možná relativně i to 4. místo by se dalo, ještě, že by se možná hrálo, tak pokusit se to zvládnout tak, aby jsme ještě tam mohli o to hrát, aby jsme mohli ještě zabojovat, ale hlavně jde o to, asi ten impuls změní trošku, aby ti kluci, to trošku z nich spadlo, prostě taková ta, no to není deka, prostě hrajem, ale potřebovali jsme se chytit nějakým gólem, nějakou dobrou akcí a to bychom tam potřebovali, aby se to mužstvo se zvedlo. Co konkrétně třeba můžete ještě změnit před zápasem s Příbrami? No tak ono za ty 3 dny nebo 4 dny toho moc není, takže spíš jsem přemýšlel, měl jsem nějakou variantu nachystanou, ale bohužel zdravotní stav. Po dohodě s doktorem jsem zjistil, že to nepůjde, to, co jsem měl v hlavě, takže tam si budu muset asi zase nějak improvizovat a vymyslet něco jiného. Měl jsem něco v hlavě už přes noc, mi tam něco tak vletělo, ale bohužel to padlo, takže vymyslíme něco. Budem se pokusit snažit vymyslet něco jiného a udělat tam možná nějakou tu změnu a možná i změnu hry, ale uvidíme. Zatím ještě to nemám přesně nachystané, bylo to, říkám, je to jenom přes noc a je málo času na to. Jo. Takže je možné, že třeba i rozestavením zamícháte, nebo ten styl, který je zažitý tady už několik let, dá se říct? No, měl jsem to v hlavě, měl jsem něco takovou tu variantu a říkám, tam mi padla a možná tam bude nějaká varianta, ale to si musím nechat ještě projít hlavou a skonzultovat to s realizačním týmem a sedneme si na to a řekneme si pro a proti a pak se k tomu nějak postavím a tu sestavu nějakou vytvoříme, nebo ten herní styl. No to včera bylo dost hektický styl, že se třeba nějak s trenérem Pivaníkem měl rozloučit? Ne, právě, že trenér vlastně přišel, mě hned volali zpátky, když už jsem došel, tak už Roman tam vlastně nebyl, takže jsem ho nevěděl, takže zatím žádný rozloučení. A doufám, že ještě přijde třeba se rozloučit, takže doufám, že to nastane. Je v silách toho týmu Tomanko, který jenom 3 body stáhnout, když vezmeme jako formu Liberec a jak dole momentálně Olomouc?
Když jsem je viděl na tréninku, tak bych bez váhání řekl, že na tuto sílu máme. Jo? Zase je to o tím působení potom, pod tím tlakem vlastně v tom zápase, v tom soutěžním utkání, kdy tam není ta lehkost, vlastně, která na tréninku je obdivuhodná. Teďka tento týden musím říct, že ti kluci vypadali velmi dobře, ale bohužel ten tlak právě, ač se nám zdá, že není velký, tak nebo na ty hráče, nebo asi si ho na sebe dávají sami, jak kdyby, jo? Ten tlak, prostě, že to chcou, ale je to vidět, že to je už je to takový utrápený, zatím to bylo, no. Takže spíš to nějak trošku jim vyčistit hlavy nebo něco takového jediný může pomoct, protože za ty 3 dny určitě nějaké velké změny se nedají.